Fakt snažili. Ne, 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 kam? Dobrý jsem tam, easy. Já jsem se podíval do chatu a přijel jsem to, já jsem píču stupidní žlutej. Počkej, to ještě sejvnu. Já to nesejvnu, já to reálně nesejvnu, tohle je unsaveability. Do prdele! Kurva! Já nevím, o čem mluvíš, no ale těch kamarádů je škoda, že nepřišli. Škoda. Já vám to překážím. Škoda to, ježišdáme. Ale já si myslím, že stejně dneska na ty kamarády nebudeš mít čas. Ježišmarja, to jsou... Ježišmarja, ty sakrouti, to jsou... Ježíšďálky. A jo, poplaci. Ukaž mi to, pořád mě vtipná, některou ukaž mi to, kočičko. Pořád mě. Ty jsi krásná, čičinka, pojď, taky tě poplácím. Jo, poplácím mě, pojď sem ke mně, jo, vem ty moje prsty. Ukaž, máš nádherný tělo. Ježiši Kriste, to jsou tak strašně krásná. To je tělo, Ježiši Maria. Ta tvoje hebká kůže, jak se mi svítí. Pane Bože, jo, jsi kolegyně tady. Je to on, který by tady měl zářit. Co to? Sakra. OK, měli jsme strach, že se Casey strapnili na stage a naštěstí to nebyli Casey. Idem, po tu pole se nebudú policajti, kamaráde, keď tak ber kaser alebo niečo. Nastrikaj mu do očí. To čo tu vybuchlo? Kamo, to si počul? Jebe? To je z nášho karavanu, ty jebli! Ale piču. Ty si kokot! Čo ti jebe? Nemohlo! Ty kokot, tu niečo horí! Ty si kokot, horí nám karavan, ty jebli! Ty si jebli! Ty si kokot! Welcome to Highland Point, this is our territory, don't interfere. TB. Odjebali. Takže normálne, dobre. No, odjebali nám karavanu. Konkurencia, ty jebli. Dobre. Počúvaj, ja som v meste, beriem peniaze, zrazu výbuch, ty si kokot. Beťar, dobre, som ja. Pohode, kamo, teraz je ten začiatok beťara, chápeš? Kamo, holub nám odjebal karavan. Do piči. Hrát jako Yasuke, nebo hrát jako na OE? Určitě na OE, ne, Yasuke. Což nezlívám na OE, potom co jsem poznal Yasukeho, máme radši Yasukeho. Ženo, běž zpátky do kuchyně udělat sushi a dělej, vole. A chci tam mít tu nějaká a lososa a nějaký chobotničky. Děkuji pěkně. No. Optimus uhlí do piči. Kamion a skúsiť vám bloknúť tú cestu pri starých MS-ok, ak viete, kde sú staré MS-ky. Ide cez takú Ja chceš to skúsiť? Tam je taká rovná cesta. Piču. Kamo, my sme profici ako... Kamaráde, ty kokot! Kámo, tak dneska ti kouřím. Ty kokot! Dneska kouřím banán. Tak já jsem legionák, píče, ti říkám! Kámo, jej? Kámo, tak dneska ti kouřím. No do prdele. Co to? Co bere ho skal? Pavle! O můj bože. Po všech těch letech mě ta Aimonka prostě... Utírá. Utírá si prdel? Nadopovaný frajeři prostě. Můra, ty vole, jako kráva. Mi tady přilítla. Já jsem se lek. Dělej. Někdo nás kropí.
Černý auto. Jsou levý. Ale nástup jak nám rychle, nemáte kolo. Dělej. Vystup. Černej doč. Vemte to, hlavně s tím týpkem, no. Ty uteč. Open. Jeď, píčo na střih, Kdo po nás střílí do píči? Nevím. Pičo, nevím. Nemáte gumu. Ne, zjistím. Jaké kroky? 22. Jo, někdo jde zprava. Vidím ho. Granát, bacha. Ty vole, já dostal. Já jsem dostal jak prase. Pojďte do výtahu, rychle! Pojď, já nemůžu. Kryj mě. Pojď. Proč je to zavřené, vole? Si děláte prdel, ne? Ty vole. Já jsem tam byl, když jsem vám říkal, pojďte do výtahu. Ty jsi říkal, pojďte do výtahu, aha, jakože máme třeba kolik jako času, nebo? Ty vole, sorry, já se omlouvám, vole, já jsem koukal na to, co se děje a dojebal jsem to, ale... Proč jste... Proč Egor měl zraněny obě dvě nohy? Já se omlouvám, já jsem koukal a byl totálně... A proč jste nebyli do toho výtahu? Tak, hry jdou na píču, nebudu tady dál protahovat. Kde máš? A uvidíme se večer u tančíku. Ale hostnu Lukina. Lukin má dneska narozený stream. Lauře nebudu dělat dál zle. Tak jo, hlasím se mějte a večer se budu těšit. Čau. Se tady přiznal k něčemu, co občas dělám. Žiji už 3 roky s přítelkyní. Ta dělá manažerku v jedné firmě a občas jezdí po republice. Má tedy spoustu kamarádek a kolegyň a některá ji občas navštíví. Chodí do baru nebo na různé firemní akce. Mají centrálu tady v Praze. A pokud bydlí daleko nebo popíjeli, tak u nás přespí. Když je po zábavě, po sprše a jde se spát, počkám, až obě usnou. Vlezu do jejího zavazadla a najdu si její použité kalhotky. OK. S těma si jdu do pracovny a jezdím si s nima po Pak si začnu honit a u čichání se i dokončím. Je mi jasné, že nejsem v pohodě a je to asi za hranou. Ale jsem rád, že to někdo ví, nevím, jak to řešit a asi ani nechci. Názor? Ty jsi by nám nadal. No. Hej, posunem vozík? Já posunu vozík. Nikdo to není, chápeš? Opustili tě. No. To je ten život. Smutok. Slobodné ženy. Jej. Tak takhle teda. Jo, dej mi ten wobly. Tady je stejný bonus jako Great, no Megabase může být huge, ale většinou... Počkej, co?! Ale tak jako, ale když to dáš Počkej, natoč to. Kolik to stojí? Já 7. Nějaký debil. Tak je to Dobrý, jo, tak jste vydělali a teďka může mít pád. Tak vy jste úplný demenči. Já bych se chtěl zeptat na Bejkovce, jestli to znáte. Na koho? Na Bejkovec. Neznám. No, on byl takový agresivní a rozřel na své rodinu. A jaký z toho máte pocity takhle? Já vůbec nevím, o kom mluvíte, pane. Neznám. No, tak jako vemte si prostě člověka, mladé dítě, který řve na své rodiče. Jaká byste z toho měla pocity? Jak jako řve na své rodiče, co to znamená? Řval prostě na svou mámu, nevhodné slova. Jako jaký slova? Já bych to nechtěl říkat radši na streamu. Fakt jo? Až tak, no. Aha. Tak jaké pocity byste z tohohle měl, z tohohle dítěte?
No nevím, no, moc by to asi nefungovalo. Tak já vám děkuji a to je ode mě vše. Děkuju, tak nashledanou.